ještě všechna práce není hotová, obilé samosí vymlátit a uložit do skladov. Bude vším následovat ukázka mohatým výcepem. Obilé samosí za ukázkama dovnitřku, je to svázané mořejstvem, otávory kutlem. Tému druhému koncu odkvázku se říká Říťovi. Cepem se mlátil od pradávna a potom došli na řadu mlátiči jednodušší, potom složitější dvojčistí či trojčistíčky a potom kombajny. Tak. Šel jsem potkat přes dědinu a potkal jsem stařečka a říkám, co stařečku, sedíte na slunečku? Ne, chlapče, na říti sedím, na říti. Prosím, když je nejen cepa. Tak. Tak jsem mlátil jedným cepem. Ale jeden cep, jemu bylo smutno. Někdy až truchlivo. A proto by bylo, je, toto moje oči vidí, cizí chlapcem, kroky řídí. Pěkné pozdravení a začnu už dva cepy. A zpívala, říkala tak temu říkanka, buď to bylo buch ty, buch ty, buch ty, buch ty, anebo se zpívala pěsnička na pomoc. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz nám čížečku, jak se tluče mak. Aj tak, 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 tak. Tak se seje mak, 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 aj tak, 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 tak se tluče mak. Pomož vám, chlapi, nepotřebujete pomoc? Tak to pojď. Zoby mi se musel pohnout, aby se rovnoměrně vymlátil ze nosku a svou. Tak se mlátil ve třece pak. Říkala se k tomu říkanka, buchtičky, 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 buchtičky. A nebo se zpívalo, červený šátečku, kolem se toč, kolem se toč, kolem se toč. Má milá se hněvá, já nevím proč, já nevím proč, já nevím proč. Tra-la-la-la-la-la-la, červená fiala, tra-la-la-la-la-la-la, fialenka. Tak, a včel se musí to obile obrátit na druhou stranu. Pomožu vám trochu. Aby to obile bylo rovnoměrně vymlátěné a hlavně všecko. Říkala se už těch cepů říkanka. Buchty s makem, buchty s makem, buchty s makem, buchty s makem. A nebo se zpívala pesnička. Pec nám spadla, pec nám spadla, kdo smak nám ji postaví. Starý pecař není doma a mladý to neumí. Zavoláme komíníka, on má dobré nářadí. Štěrku do komína a už je to hotový. Co se děje, co se stalo, kouřilo se z komína. Paní máma pekla volky, zhořela jí peřina. A když to zkusíme ještě jednu zloku a ještě jednu tu pětničku a zkusíme to zrychlovat, až co ty mladší znesu, ano? Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví. Starý pecař není doma a mladý to neumí.
zavoláme kouzelníka, on má dobré naladí. Dítě tu do komína a už je to hotový. Co se děje, co se stalo, kolik vlastně komína. Paní máma pekla dolky, hoře a jí peřina. Tak, děkuji moc. Toto je oficiální konec ukázky, jak se mlátilo cepem ve žňách, ale po staru. A čil vám to zkusím předvést, jak by to jako vypadalo asi dneska, protože dneska máme nižší normy. Tady jsem si donesl nějaké trošku pomůcky. Tak. První na řadu je žvíkačka. Posílám vás sem z úřadu práce. Prý tady máte pro mě nějaký job nebo co? Že všechny pomůcky, které budu potřebovat k výkonu povolání, dostanu od vás. Mám tady seznam. Tak v první řadě je to cep. Je to nebezpečný nástroj, jak nás poučuje z historie z doby husitské a skládá se ze tří dílů. První část je ergonomické držátko, druhá část, tady toto, je bicí a třetí část spojuje tyto dvě části. Drží se uchopením ruky čtyř prstů tak a palec do protivky. A leváci to můžu držet v dolevé ruce. Potom jedenkrát mám nárok na škopek, abych si nepohmoždil nebo nezranil chodidla. Nemáme. Ale v poznámce je tady, že je to nadstandard a jenom za příplatek, takže to vynechám. Jedenkrát pracovní obuv kožená za celovou špicu. Ty nemají moju velikost, takže si to odpustím. Potom jsou antivibrační, antispuchýřivící a otlaku vzdorné rukavice. Tak si je nasadím. A to není do taneční, to je na mlátění. Tlumiče uší, tak jsem si vzal tady takovou lehkou pomůcku. Nedrží. Mám nějaké křivé ucho nebo něco. Tak. Ještě jeden. Brýle ochranné. Protože proti... Je to s UV filtrem. No, necháme to odložené. Chrániče kolen, jenom tak pro sichr. No a na čem budu stát, no? Na zemi. A. Tak, jedenkrát ještě reflektní besta se zabudovanou GPS-kou, aby věděl zaměstnavatel, že se neplágám a že dělám nový mlad. Jeden respirátor, to je proti prachu a proti smradu. A když si ho nasadím, lidé zvatí, nebudete mě věřit, ale já se vůbec necítím. Jednu helmu pro všechny případy, kdyby se náhodou něco. No a služební mobil, abych si mohl zavolat po případě linku při nějakém průseru, linku 112. No pravidelně zvoní. Haló, ano. Že má pršat? Jo, ministerstvo počasí, aha.
No, tak nech prší teda, ale jenom mě do her teplý a sousedovi moče do sena. Tak. Včil. Víte, zvatí, já jsem z toho taky špatný. No, nebudu. Tady si můžu držňát. Čil, tady musím popodpisovat ještě spoustu papíru. Ale podle hesla, co můžeš udělat dnes, odlož na pozítří a mezi tím máš 2 dní veget. Ale potřebuju podepsat zdravotní pojištění, sociální pojištění, bezpečnost práce, potvrzení od doktora o zdravotní způsobilosti, protipožární školení, úrazové pojištění a školení o používání zvlášť nebezpečných pracovních nástrojů v zemědělské výrobě a nakonec pracovní smlouvu. Já to podepíšu až potom. Tak. A s heslem vole, vole, jdu na to. Na to pole nad jezerem seděl vodník. Ne, to sem nepatří. Já budu vést, máme šetřit, tak budu vést výmlad úsporným způsobem. Já si tady udělám trošku plac, abych nemohatil prázdnou slámu. Bude to na pěsničku Nestarej se, ženo má. Nestarej se, ženo má, že my nic nemáme, zabijeme komára, masa naděláme. Tak vidíte, že tak by to asi nešlo. Já bych měl zrychlit tempo. Ale abych zrychlil tempo, já si tam představím hlavu svého neoblíbeného politika nebo státníka a zkusíme to, jak to půjde. Půlku dáme do komína, půl ho zahudíme, nestarej se, že to máš, za nenapíme. Macejko, macejko, ko, zahraj mi na cenko, ko, na tu cenku strunu, nu, hej, nu. Tak si vážení představuju, že tak asi vznikala lidová píseň z bolesti. Poslední ukázka bude od rytmické skupiny Štiřce. No, na píseň. Jakou? Nevím. Já si na chvíličku vzpomenu. Jaká by to hanba byla? Jde. Jaká by to hanba byla, kdyby žena muže byla, jaká by to hanba byla, kdyby se jí dal. Žena muže by nemůže, protože ho nechce muže, žena muže by nemůže, protože ho ráda má. Tak, to je všechno.